Snad už to jede. Zdravím, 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 nebo já mám lidi tady vlogu dalšího videa. A jsme u mise čtvrté, nebo chapter 4. Imperium a Monstra. Chcete si to přečíst, já to číst nebo tam celý. No a jestli tady ještě řeší to, tu minulou misi, že jim vyvraždil, že on je furt naštvaný na toho generála Blackmora. Nebo Grenmora, no tak nějak. On jako říká, že vybude zase silný klan. A on slibuje, že mu pomůže, bla bla bla. OK, jo, jasný, tato mise. Myslím, že při této misi se musíme vracet, jo, jo. Při této misi se de facto vracíme s tou skupinou zpátky do hlavní základny. Základny toho klanu Dead Brace. Jenže jsme narazili na problém, no. Můžeme jít buď imperiální základnou, anebo touhle tou whisky. Vezmeme to imperiální základnou, ne že jako by to bylo jako logicky, kdybych se měl rozhodovat já, jako podle logiky, já fakt jako bych byl v té situaci jenom s takovouhle malou grupou. Tak bych si asi vybral průsmyk, no, ale... Ale jak říkám, no, tady zase na druhou stranu hrajeme o čas. Glad you're here. Let's ride. What trouble? Yes. Down to the most smart. A wise. Glad you're here. Tady takhle úplně jednoduše můžu zabíjet jednotky jako přes tu hradbu. Teoreticky teda, no. Zase mi neumírejte, budu potřebovat co nejvíc jednotek na dobití této základny. Ten healing toho artefaktu je úplně úžasný, jako úplně super, no. No, když zautočím na tu bránu. No jako za tu základnu celkově nemusím ničit, jo, ale ta věž je celkem důležitá na zničení. To jsem přesně nechtěl, aby se stalo. Nech. Zatím dobrý. Nevypadá to, že by mi někdo umřel. No, tady ten hrdě málo málo životu, ale to doléčíme.
Oh, katapult. Tohle se mi nelíbí, tato pozice. Kým máme upgrade, učiním. Máme stejný upgrade. Takže tak. Ale fakt to nemusím tu... Find, jo. Stačí najít lodě. Hlavně je zdržet se s tím hrdinou jako pobyč ostatních jednotek, ať tě může neustále léčit. Oh fuck. Jeden mi umřel, no, nevadí. To byl ten troll, no, on moc nevydrží na blízko. Je to přece jenom střelecká jednotka, takže jako celkem logický, že nevydrží. No. Nejlepší asi bude to nejdřív vyčistit tady. Let me at them. Yes. That'd be good choice, man. What trouble can I help? Yes, Lord Chief. Let's see if we can find them. Say the word. Yeah. Need something? Yes. What trouble, Lord Chief? Help. Protože tolik nemluvím. Oh fuck. Tato mise bude kratší, protože jsem si vybral tu jednodušší a rychlejší cestu. No, a to je víceméně celá mise, no. Stačí se tady probojat skrze tu zaklonu a zabít toho hlavního. Druhá varianta je to, že jdete skrze ty jeskyně, ty jsou delší. A tam jsou zase jakoby nakažení orkové, felový orkové. Prostě fel orkové, no. Takový ty červení. Jenže tady je to trošku jinak, ale taky jsou koruptovaní démony. A je to trošku delší, no. Musíte tam bojovat. Je prostě tady to prostě rašnete a... Jako možná jsme nějaký provokovali toho generála, ale nekoukal jsem v příběhu, že by to mělo nějaký velký dopad. No to je všechno. Jako tohle nebyla dlouhá epizoda, proto jdu okamžitě točit další, ale tohle prostě je celý video. Jak říkám, je tam ta druhá varianta, tu točit nebudu, i když bych mohl. A ta je právě skrze ty hory, skrze ty tunely. A tam prostě jsou ty krvavý orkové, se jí to projdete, je to tak... Taky to není jako moc dlouhá mise, to je celkově krátká. Ale přes ty hory to trvá tak opět o 10 minut díl, no, než tady to, když to rašnete skrze tu základnu. Ale zase se dá říct, že je to logičtější, protože se chcete vyhnout imperiálům, blablabla, velký základně, ale při... když jsem to hrál první, tak jsem prostě logicky... zvolil tu více logickou cestu, no, skrze ty hory. Jenže pak mi přišlo, že prostě potřebujeme rychle se tam dostat, blablabla, sice se neopevněná základna, a nakonec se ukázalo, jak vidíte sami, že to ani tak těžký není, jo. Sice to hraju na normál, ale i tak. Takže to je pro tím všechno, takže já se s váma loučím a u dalšího videa. Like, odběr a tak dále. Mějte se.